Hezký den vám všem. Máte-li chuť podniknout cestu na opačný konec světa, pak sledujete kanál HD+, naprosto správně. Právě totiž začíná pořad Travel Journal a my vás na jedno unikátní místo pozveme. Říkávalo se mu souostroví kanibalů, protože ještě na konci 19. století si tam člověk nemohl být jistý svým vlastním životem. Dnes tohle místo platí za jedno z nejromantičtějších na světě a my ho známe pod názvem Fidži. Začím se tam vypravil náš dnešní host za kanibaly či za romantikou, to už je otázka pro Michaela Fokta, dokumentaristu, fotografa, ale řekla bych také cestovatele a dobrodruha. Dobrý den a vítejte u nás. Dobrý den a děkuji. Co tedy stálo na prvním místě vašeho seznamu důvodů, proč jste se vydal na Fidži? Tak samozřejmě, protože jsem původem povoláním přírodovědec, tak jsem se těšil na místní přírodu, na unikátní a velmi vzácné leguány, o kterých vědci vlastně do dneška pořádně neví, jak se na těch vzdálených ostrovech vlastně ocitli, ale samozřejmě první, s čím jsem se setkal hned po přistání, byli samozřejmě místní lidé a musím říct, že navzdory té pověsti těchto ostrovů, to bylo setkání velmi příjemné pro mě. Na Havajských ostrovech se turisté a návštěvníci vítají takovým tím věncem z květů. Čím vás přivítali Fidžijci? Tak také tam dávají věnce z květů, ale na některých menších ostrovcích, které jsou rozeseté kolem těch několika hlavních ostrovů, dvou největších a několika ještě menších. Mimochodem říká se, že těch ostrovů je celkem 333, stejně jako těch stříkaček, co stříkali přes ty střechy. A na těch menších ostrovcích dávají často místo těch květinových věnců takové přívěšky. Já jsem dostal takový drobný kamenný přívěšek, a protože mě potěšilo, že mi ho tam tak to dali na uvítanou, tak ho nosím pořád sebou. Pro mnoho z nás je vlastně Fidži takovým synonymem ráje na světě. Je to dost daleko, aby tam nebyly hordy turistů? Je to dost daleko na to, abychom tam nelétali na dovolenou pravidelně? Kde přesně vlastně Fidži najdeme? Fidži najdeme v jižním Tichomoří a svým způsobem bohužel je to 3 hodiny letu od Austrálie, takže řekněme běložské nebo západní turisty tam najdeme hlavně u toho pobřeží, ale je pravda, že ti místní lidé si podrželi mnoho z těch místních zvyků a hlavně, a to mě překvapilo, jsou strašně přátelští. Na to, že ještě před těmi 100-150 lety opravdu se občas přiživovali na tom lidském mase, tak jsou to strašně přátelští lidé a dokonce i když jsem se mezi nimi pohyboval s fotoaparátem, tak mě nikdy třeba neřekli, nesmíš fotit, běž pryč, anebo neměli takový ten přístup, jako mají často Afričané, že jako jasně, vyfoťte si mě, ale pak přijdou s nataženou rukou pro 10 dolarů, tak tady to nefunguje. Ti lidé byli hrozně šťastní, že jsem se zajímal o jejich kulturu, o jejich zemi. Jediný, co bylo trošku problém s těmi místními muži i chlapci, bylo to, že oni, jak patrně ještě evolučně v sobě mají takové ty dominátorské geny, tak jakmile viděli namířený fotoaparát, tak udělali takovéto gesto, victory. A já jsem jim říkal, to je sice hezké, že se cítíte sebevědomně, ale já bych potřeboval taky pár snímků bez toho, ale ono to nešlo, nebo šlo to jedině tím způsobem, že člověk cvakal, po 5 minutách je to přestalo bavit a potom už se dalo fotit normálně, ale jakmile někde jsem narazil na Fidžijce mužského pohlaví, ať už takhle velkého nebo dospělého, tak prvních 10 snímků s gestem. Každopádně uchovalo si tohle místo asi ještě hodně z toho takového tajemného, zajímavého, za čím tam vlastně my Evropané jezdíme. Nemáme si myslet, že to je třeba pro Australany takové Chorvatsko, kam se jezdí běžně. Tak samozřejmě na pobřeží najdete plážové rezorty, potápěčské báze pro takové ty rekreační potápěče, ale jakmile dojedete do nějaké menší vesnice a nebo do vnitrozemí, tak samozřejmě se odkrývá ten místnější život. Je jasné, že běžný Fidžijec z dnešních dnů má na sobě tričko, nebo třeba Fidžijka malá, má na sobě tričko a zpravidla nemoc, tady vidíte gesto samozřejmě, a samozřejmě nemoc čisté džíny, takové ty slaměné sukínky, ty už se tam nenosí, nebo se nosí jenom na folklorních akcích, víceméně předvádění pro turisty, jak se tam žilo dříve, ale ti místní lidé si zachovali takovou tu srdečnost a takovou tu vesnickou soudržnost.
mimo jiné je zajímavé, že ta místa nebo území, kde stojí ty vesnice, pořád ještě patří těm kmenovým náčelníkům nebo těm kmenovým komunitám a oni, ty komunity nebo oni ti lidé si tam mohou rozhodovat o mnoha věcech, řekněme nezávisle, třeba i o tom, a to u nás není úplně představitelné, kde a jakým způsobem pochovají své předky, takže jsem narazil i na vesnici, kde prostě přímo před vchodem do domu na té travnaté návsi byly dva hroby, což u nás by asi neprošlo hygienickými předpisy, ale tam se rozhodli, že chtějí mít své předky na blízku a tak to tak prostě udělali. Tady zrovna ta fotografie je. Mimochodem, ten domeček, který tam vidíme, je tradiční obydlí Fidžíců s takovou tou doškovou střechou. Bohužel většina Fidžíců dneska už bydlí způsobem, který vidět hned v pozadí, takový ten domeček z vlnitého plechu. Je to proto, že tam samozřejmě mají období dešťů, období tajfunů a vysvětlovali mi, že obnovovat stržené ty doškové střechy nebo tyhle ty tradiční je velmi náročné a já tomu věřím, protože takhle to nevypadá, ale ta střecha by nepropouštěla vodu, tak je nějakých 30-40 cm silná a poklást to znovu, to bych si s nimi nechtěl měnit a pravděpodobně ten vlnitý plech se vyměňuje s nás o něco. Vy jste byl hostem v magazínu Travel Journal už několikrát a já si pamatuju, že naposledy, když jsme se tu potkali, tak jste zrovna odlétal na Fidži. Mě by zajímalo, co bylo ve vašem kufru. Jestli si třeba člověk vystačí opravdu s takovým příručním zavazadlem, kde je ručník, plavky, jedno tričko, jedny šortky. Tak možná by si i vystačil, fotograf to musí ještě přibalit stativ a stativovou hlavu, filmovou hlavu a takové ty věci, které mu nepovolí vzít samozřejmě do letadla na palubu, aby náhodou člověk nevzal pilota po hlavě stativem, tak jako v Saturninovi se zabíjel žralok stativem fotografického aparátu, tak něco podobného. Ale samozřejmě je to tropická země, takže tam nepotřebujete žádné teplé oblečení. Když máte štěstí na počasí tak jako my, tak ani žádné moc vybavení do deště, takže ten kufr tentokrát nebyl tak těžký jako na jiných cestách. Kdy vlastně na Fidži vyrazit? Je to destinace, kam se dá jet celoročně? A nebo bychom měli být obezřetní a třeba dát si pozor na některé měsíce právě kvůli období dešťů? Tak období dešťů tam mají, ale já si myslím, že téměř celoročně je tam to podnebí samozřejmě tropické kolem 30 stupňů v těch vlhčích měsících. Může se stát, že přijde nějaká přeprška. My jsme tam také byli v říjnu, to znamená v době, kdy se ty podnebné podmínky trochu lámaly, tak je vidět na některých těch snímcích, že se tam k odpolední srocují mraky, ale myslím si, že to nijak nevadí. Naopak, když to není v té hlavní sezóně, tak je tam méně turistů a to je pro cestovatele vždycky dobré. My už jsme slyšeli o té úžasné, pověstné pohostinnosti obyvatelů Fidži, ale nebývalo tak tomu vždy, jak už jsem naznačovala v tom úvodu, kdy opravdu tamní obyvatelé inklinovali k pojídání, řekněme, lidských protějšků. Kde se vlastně vzala tradice kanibalismu zrovna v takovém ráji na světě, jako je Fidži? Tak je to, to je krásná otázka, protože je to věc, o které odborníci se tak trošku pořád ještě přou, jestli si ti domorodí Fidžíci tento, řekněme, zvyk přivezli sebou při svých zámořských výpravách, protože samozřejmě v oceáně je mnoho ostrovů, ale jsou daleko od sebe, takže na těch primitivních plavidlech, když ti domorodci postupně osidlovali jeden za druhým, tak to pro ně znamenalo třeba i měsíc, dva přečkat na moři bez, řekněme, čerstvých bílkovin, takže možná to byl takový, to byla taková nutnost, jak přežít na cestu k další pevnině, ale je i druhá možnost, ti Fidžíci byli dost bojovným národem a je i zdokumentováno, že některé ty kanibalské slavnosti byly pořádané takovým způsobem, aby co nejvíce ti vítězové zhanobili ty poražené z toho poraženého kmene, které zajali, takže možná ten kanibalismus se vyvinul spíše jako takový rituální způsob, jak opravdu až do dna ponížit toho poraženého nepřítele, protože samozřejmě, kdo je poražený, ten za nic nestojí, protože prohrál a tak si zaslouží, aby za to taky zaplatil. Mimochodem jsem slyšel dvě takové kanibalské
příhody. Jedna byla o manželce jednoho z kmenových náčelníků. Asi s ním nebylo moc k vydržení, tak ona se sebrala, utekla do pralesa, ale oni chytili, přivedli zpátky před toho náčelníka, on rozkázal, aby ji zaživa usekli obě ruce a ty ruce potom si nechal připravit k večeři a před jejíma očima je snědl. Asi si říkal, když už ji jednou požádal o ruku, takže si ji nechá stůj, co stůj, ať ona si o tom myslí, co chce. No a druhá taková, a to je opravdu pravdivý příběh, o misionáři, který se jmenoval Thomas Baker. A byl to právě vlastně jeden z těch posledních lidí, kteří měli tu neblahou příležitost toto zažít. Protože tedy být snědeni. Být snědeni. A legrační na tom je to, že dnešní Fidžíci, jak už jsem říkal, jsou, i když při těch domorodých slavnostech to tak nemusí vypadat, tak jsou opravdu přátelští. A opravdu je asi mrzelo, co se stalo a několik let před několika lety uspořádali takovou, řekněme, omluvnou slavnost Sorry we ate you, to znamená v překladu omlouváme se, že jsme vás snědli, a tímto způsobem se vlastně omluvili těm žijícím potomkům tohoto misionáře, že k tomu došlo. Mimochodem, to, s čím si tady hraju, je pravá fidžijská kanibalská vidlička, kterou oni jedli to lidské maso, a říká se, že protože to bylo právě rituálním způsobem, tak to maso se nesmělo dotknout jiné části těla toho člověka, který ho konzumoval, než vnitřku úst, takže opravdu si nabírali takhle ta sousta celkem, řekněme, distinguovaně. Jeden z těch místních domorodců mi řekl, že to byli kanibalové s dobrými mravy. Ovšem, když člověk vidí ty skutečné nástroje, kterými ještě tedy předtím, než jim kapitán James Cook přivezl kovové nože a pohlavní choroby, tak se tam mydlili tímhle tím, a když to člověk drží v ruce, mimochodem toto je lamač krku, říká se mu gata domorodým jazykem, a když tohle člověk vidí, tak no radši je dobře, že už je to přes sto let v klidu. Mám dojem, že opravdu Fidžíci zažili nějaký přerod, řekněme, z lidí této natury až do té dnešní přátelskosti a pohostinnosti. No tak já si myslím, že stejně jako všude na světě nejsou odolní vůči poučení a zjistili, že je lepší nechat turisty, aby jim tam vozili peníze, než je pojídat, takže já myslím, že jim to netrvalo moc dlouho, aby se poučili, jak je to dobře. Určitě je to zajímavý magnet i pro turisty, něco, co se dá vlastně na Fidži zkoumat, o čem se dá mluvit, než tam jenom vlastně polehávat na té pláži. Ostatně je možné také třeba navštívit náčelníka, hrob náčelníka, který je dokonce prý v Guinnessově knize rekordů, protože je vlastně považován za nejvýkonnějšího kanibala. Je to pravda, ten hrob leží přímo u hlavní silnice Queen's Road na tom nejhlavnějším ostrově Vitilevu, a údajně tento náčelník jmenoval se Udre Udre, snědl až 900 lidí za svůj život. To tedy nevím, to musel být asi hodně při těle, anebo hodně potom sportovat, aby to ze sebe nějak zase dostal. Prý se to pozná podle kamenů, které jsou narovnané kolem toho hrobu a které on si sám skovával za každého pozřeného nepřítele jeden. A skutečně těch kamenů je tam několik set, některé už chybí dokonce, takže těch lidí mohlo být teoreticky i víc. Ovšem je také otázka, jestli někdo nějaké kameny nepřidal, ale zdá se být poměrně jisté, že alespoň 100 osob za život tak nějak skonzumoval. Říkali mi zase domorodci, že to lidské maso měl opravdu rád a že se dokonce nerad dělil o tu, řekněme, kořist, takže to opravdu zdlábnul od hlavy k pati, když už se k tomu dostal. No vida, my v Čechách máme vodníky, kteří schraňují dušičky v hrníčcích, a na Fidži tedy mají schraňovatele kamenů. Vy už jste tak trochu naznačil, že v podstatě na Fidži hodně se tradují také takové legendy. Já jsem slyšela něco o úhořím bohu. Já si myslím, že kdokoliv jede na Fidži, zvlášť na to jižní pobřeží hlavního ostrova, tak by si tuhle legendu neměl nechat ujít, nebo alespoň to, co z ní pošlo, protože ta legenda je o tom, že jeden válečník z ostrova Beka, který je kousek od toho hlavního ostrova, kdysi chytil právě úhoře, ale on to nebyl úhoř, byl to dobrý duch, a proto, aby ho ten válečník neupekl a nesněd, tak ten místní duch mu nabídl takovou zajímavou schopnost, že bude schopen bos chodit po rozžhavených kamenech v ohništi, a jeho potomci také. A jak vidíte, tak skutečně opravdu se to tam praktikuje
možná od těch dob té legendy do dneška. A skutečně ti muži z ostrova Beka, tady to vidíte krásně, bosy chodí po kamenech, které jsou rozžhavené v ohni. To jsem měl to štěstí, že jsem byl té ohňové slavnosti přítomen a opravdu oni nejdřív přes ten oheň krásně si u toho hrajou na ty své domorodé nástroje a přes ten oheň nejdřív přetáhnou velké klády, které zapálí, on se to opravdu rozhaví. A pak tedy jeden po druhém přes ten oheň chodí a já nevím, kdo má doma krb, jestli jste si někdy zkoušeli jenom přiložit ruku na ty rozhavené šamotové krbové cihly. Já bych to nevydržel díl jak vteřinu a tito válečníci opravdu na těch žhavých kamenech nejenom, že rychle přeběhnou, ale opravdu třeba vteřinu dvě zůstanou stát, koukají a nespálí se. No. Vědci do dneška nevědí, proč. Možná je to proto, že samozřejmě oni kolem toho ohně pobíhají bosy, i když si to ohniště připravují a je vidět, že mezi tím se jim ty chodidla krásně obalí popelem a popel je výborný izolátor, dokonce se dřív používali do chladících boxů, aby teplo neutíkalo, tak možná na tu vteřinu dvě ta vrstvička popela jim pomůže to nějak přežít, anebo je to možná zase trošku jinak, protože ti ohňochodiči musí dodržovat dvě tabu 14 dní před vlastně tou slavností. První z nich je, že nesmí jíst kokosové ořechy, což si myslím, to já bych byl třeba připravený hned, tak kokos už jsem neviděl tak asi od Vánoc. Ale druhé tabu je, že po tu samou dobu, po těch 14 dní, nemůžou mít žádný, natož pak fyzický kontakt se ženou, takže možná to už pak berou tak, že tohle je to nejmenší zlo z toho všeho a že když to budou mít za sebou, tak zase budou moc normálně začít žít. Jaká je sladká odměna. Tak. My už jsme si řekli, že dnes na jídelníčku Fidžíců lidské maso nenajdeme. Čím nás tedy Fidžíci pohostí ve svých restauracích? Tak samozřejmě, protože je to tropický ostrovní stát, tak se můžete těšit na celou záplavu různě upravených ryb, mořských plodů a takových věcí všude, tropické ovoce, kokosy a mnoho jiných plodin, některé jsem ani nevěděl, jak se jmenují. Byl jsem se podívat podél toku řeky Sigatoka na jihu hlavního ostrova a to její údolí, tomu oni přezdívají salátová mísa Fidži, protože tam opravdu pěstují všechno možné. Ptal jsem se tam jednoho z farmářů, že dříve měli ti Fidžíci třeba i 10-12 dětí. Když jim toho polovinu pojedli nepřátelé, tak ono se populační křivka stabilizovala. Dneska mají těch dětí přibližně polovinu, 4, 5, 6, ale pořád to je na naše poměry docela hodně. A tak jsem se ptal toho farmáře z toho domečku malého, jestli nemá tak trochu obavu, jak to uživí všecko. A on mi říkal, proč? Tak jsme tady v tropech, tady když zasadíme klacek do země, on vyroste, tak prostě když se nám narodí další dítě, zasadíme o něco víc a uživíme se. No. Takže hodně zeleniny, hodně mořských plodů. Fidžijskou kuchyni jsme tady tak v náznaku v rychlosti probrali, ale nesmíme pominout také legendární fidžijský nápoj jménem kava. To nesmíte a kdo vlastně se na Fidži podívá, tak ho nesmí opomenout ani ochutnat. Tady právě jeden z místních nám předvádí, jak se ta kava pije. Pije se většinou z poloviny kokosového ořechu, což v tuhle chvíli to ale není polovina kokosového ořechu, ale je to obřadní mistička s názvem Bilo. Ta kava se připravuje do takové větší mísy, které se říká tanoa, která je uprostřed mezi těmi lidmi, kteří ten kavový nápoj požívají. To je právě ona, ta mísa tanoa a takové to bahnité vevnitř, to je přesně kava. No a ona chutná přesně tak, jak vypadá, to znamená jako taková špinavá mídlová voda se vzdálenou příchutí pepře, protože ta kava to vlastně jsou rozemleté kořeny pepřovníku omamného, které jsou přecezené přes hadr, vyždímané právě do té vody a pak se to pije. Problém je v tom, že většinou ti domorodci, takový ti praví, to dělají tak, že mají někde nějakou vodu nejasného původu, trochu toho kavového prášku, šáhnou pro hadr, který zase vodu neviděl asi tak 14 dní a těmi nepříliš mytýma rukama to prostě tak nějak uhnětou. Tak jsme to zkusili hned první den a od té doby jsem radši nosil rásek při sobě, kdyby náhodou něco, ale musím říct, že jsem to poměrně přežil ve zdraví. Ono, příroda je docela
prozíravá, a to i v případě kavy, protože i když ta rostlina se jmenuje pepřovník omamný, tak v podstatě kromě toho, že se toho člověk napije víc, takže usne a sklidní se nic moc nestane, takže ten název je slibnější než ty skutečné účinky, ale jeden účinek ta kava má, a to, že znecitlivý rty a znecitlivý jazyk, to znamená, člověku pak už nevadí, že pije blátivou vodu. Lehce to brní asi. No, brní a potom se rozhostí takový klid a mír na duši. Já někdy bývám ráda, když hosté do Travel žurnálu přináší opravdu exempláře z cest, klidně i na ochutnání, ale v tomhle případě vlastně ani nelituju, že nemusím nápoj kava ochutnat. Tam je důležité také to, že ten nápoj se pije při takovém speciálním obřadním rituálu. Měl jste možnost ho navštívit? Určitě, a vlastně i tento pán, který nás samozřejmě pozval, tak je vidět, že má obchod se suvenýry, tak měl i další úmysly nám to ukázat, tak i s ním jsme ten obřad v podstatě podstoupili, a je to o tom, že se sedí na zemi se sundanými botami, samozřejmě, že do fidžijského domu nemůžete v botech, to je neslušné. No a než dostanete tu mističku, to bylo s kavou, tak musíte jednou tlesknout a musíte říct bula. Bula, to se říká všude na Fidži, a je to takový výraz za prvé pro pozdrav, něco jako ahoj, a za druhé to také znamená takové to slovo pochvaly, nebo že je všechno v pořádku, že je všechno krásné. No a ti Fidžijci bula říkají pořád, a protože jich je skoro milion a řeknou to každý několikrát za hodinu, tak to slovo nad těma ostrovama proletí asi 50 milionkrát denně, takhle. Dokonce existuje ženské bula a mužské bula. To mužské bula, protože ti Fidžijci si pořád ještě zakládají na tom, že to jsou chlapi, jak má být, tak je to, sice to má vyjadřovat, že ten člověk vás rád vidí, ale zároveň to trošku znamená, nezahrávej si se mnou, takže to takové bula. Taková jako hrdelní bula, když to ženy, ty zase, když vítají ty své muže doma, tak používají takové zpěvné bula, aby to bylo tak hodně v klidu, hodně v pohodě. No a takže tlesknete, řeknete bula, vyfasujete tu mističku, vypijete ji na jeden doušek, vědí, co dělají, kdyby se v tom člověk moc usrkával, třeba by si to rozmyslel, vrátíte mističku, tlesknete třikrát a samozřejmě řeknete bula, protože bez toho to nejde. No a když chcete znova, tak se to opakuje, dokud člověk neusne. Tak takhle jsme viděli tady Michaela Fogta, co by pozorovatele lidí, zvyků, tradic, ale co Michael Fogt, pozorovatel přírody? Vy už jste naznačil, že jste tam vyrazil také za nádhernými leguány. Tak Michael Fogt, pozorovatel přírody, si na Fidži samozřejmě užil moc. S leguány jsem se setkal, žijí jich tam tři druhy. Mimochodem, toto je lory límcový a je to národní pták Fidži, tak prostě jenom taková zajímavost. A tady máme tu vzácnost, jeden z fidžijských leguánů, oni jsou tam tři druhy, jednomu se česky říká leguán fidžijský a ty druhé dva druhy nemají český název, ale jsou si blízce příbuzní. Ten naposledy objevený se latinsky jmenuje Brachylophus bulabula, a jestli vám to něco připomíná, to druhé slovo, tak vám to připomíná správně. A je to opravdu jeden z nejvzácnějších leguánů světa a zároveň jedna z největších záhad, protože Fidžijské ostrovy jsou asi tak 10 000 km od americké pevniny, odkud leguáni pocházejí, a vědci tak nějak si nedokážou úplně představit, jak ti poměrně drobní plazy, oni jsou skoro metr dlouzí, ale většinu z toho zabírá ocas, takže jako žádné robustní úplně zvíře to není, jak se tam těch 10 000 km po moři dostali. No buď tedy na voru s plovoucí vegetace, ale to jim mohlo trvat tak 3-4 měsíce cesty, a to je hodně i pro otrlého námořníka na lodi, natož pro chudinku ještěrku, která se drží nějakého splaveného kmene nebo něčeho takového. No a nebo to také mohlo být tak, že kdysi existovala asijská skupina leguánů, a když byly pevninské mosty mezi ostrovy, tak oni postupně doputovali až na to Fidži. To má jediný háček, tato hypotéza je krásná, ale ještě se nenašly pozůstatky těch asijských leguánů, takže je to takové, mohlo by být, ale uvidíme. No. Nicméně jsou krásní, jsem rád, že jsem je viděl i díky té jejich vzácnosti. Zkrátka Fidži oplývá mnoha tajemstvími, určitě je za čím se tam vypravit. Zdali pak Michael Fogt také nasadil šnorchl, masku a podíval se i na království podmořské? No to neudělat, to by byl hřích samozřejmě, protože jsou to
korálové ostrovy, nebo minimálně, pokud jsou to ty hlavní ostrovy sopečného původu, tak mají korálové útesy samozřejmě u svého pobřeží a velmi bohaté tichomořské útesy, takže jsem tam pozdravil mnoho korálových rybiček, včetně bodloků, sapínů a krásných jiných věcí, ale musím říct, že nejhezčí zážitek jsem měl, když jsem se mohl plácnout do bahna v přílivové zóně v mangrovech, protože tam žili krásní kraby houslisti a nejenom, že byli tedy hezky barevní, oni mi předvedli, dá se říct, na požádání, jak lákají partnerky, to je přímo on, a ten nástroj na namlouvání zrovna drží před sebou, je to přerostlé klepeto, ten krábek byl tak, já nevím, 5 cm velký, takže opravdu ne malý, ale oni s tím klepetem opravdu tak jako mávají a pořádají takové němé koncerty pro ty samičky, které si právě podle velikosti toho klepeta vybírají a zajímavé je, že to klepeto už je natolik přerostlé, že tomu samci neslouží nejenom ke sběru potravy, ale dokonce ani k obraně, protože už je moc veliké, ale je vidět, že stejně jako v říši lidské, pro ty kraby je tedy důležité zaujmout tu partnerku a obětují proto všecko, včetně klepeta. Je to zkrátka takové mávání, něco jako, představuji si to jako toreadoři mávají svým rudým praporem, tak zkrátka taková vábnička na ty samičky. Taková semaforová abeceda, pojď sem, já jsem nejlepší. Tak to byl malý výlet tedy do světa zvířat. Co Fidžijci? Už víme, že to jsou lidé přátelští, už známe některé jejich rituály. Měl jste možnost si s nimi pohovořit, třeba navštívit je v jejich domácnosti? Měl jsem to štěstí, že jsem byl pozvaný právě do toho jednoho domečku z vlnitého plechu, kde žijí všichni dohromady. Už tam, myslím, taky proběhl záběr dokonce na malé miminko, kterému bylo 7 dní a už tam jako se, řekněme, no, jeho máma s ním se účastnila normálně toho rodinného života. To mě zarazilo, kolik vlásků to miminko mělo na 7 dní, prostě úplně hustý porost. To je zrovna to miminko, poprvé v životě asi vidělo fotoaparát a je to na něm vidět. No, tak jsem tam s nimi byl a dokonce mě pozvali i na něco ve stylu fidžijské svačinky. Ta se stává z obrovského kusu bílého chleba, který je tlustě namazaný máslem a vevnitř je banán. Když jsem to viděl poprvé, tak jsem říkal, no nazdar, pak jsem zjistil, že je to docela dobré, ale pak jsem zjistil, že je toho strašně moc a pán domů, takový zavalitý fidžec, mi řekl, just eat the bread, abych to sněd, protože jinak bych ho urazil. No, tak jsem se do toho musel pustit a zjistil jsem možná, proč jsou ti fidžíci tak urostlí, protože mě by to stačilo na jídlo tak na 1,5 dne a u nich je to opravdu přesní dávka mezi snídaní a asi něčím jako obědem. Takováhle porce, no. Michale, napadá mě jediné, buďte rád, že jste nebyl hostem fidžijské domácnosti v 19. století. Bůh ví, co byste tam tehdy musel skonzumovat. No, možná už bych se na to ani nepamatoval. Jak vám poděkovat? Poděkuju správně, když řeknu bula. Určitě. Tak tedy bula, to byl dnešní host pořadu Travel Journal Michal Vogt, fotograf, dokumentarista, cestovatel a skvělý vypravěč. Já moc děkuji za to, že jste nám přiblížil tohle nádherné souostroví. A co k tomu dodat? Doufám, že nejenom já, ale i naši diváci se někdy v životě na Fidži budeme mít možnost se podívat. Moc vám to přeji, protože je to tam krásné. Děkuji vám za pozornost. Takový byl dnešní díl fidžijského Travel Journalu a já se s vámi budu zase někdy příště těšit na viděnou.